Gamer. Gamer není iluminát. Gamer se skládá z 5 písmen. Gamer má ale také druhý kanál se jménem Gamerovec, což je také Gamerův Minecraft nick. Ale to sem nepatří. Každopádně se Gamerovec skládá z 9 písmen. 5 plus 9 se rovná 14, 14 děleno 2 se rovná 7. Čeho bylo 7? Ano, správně. 7 bylo trpaslíků ze Sněhurky a 7 trpaslíků. Bohužel, trpaslíci nejsou jednorožci. Podle Alana Harpera mají jednorožci na hlavě mužský pohlavní orgán neboli penis. Slovo penis se skládá z 5 písmen. 7 minus 5 se rovná 2. Kdyby byl gamer iluminát, tak by mi vyšla čísla jako 1 nebo 3. Gamer není iluminát. Schválil Fejmenovec. Moment. Video ještě neskončilo. Co se skládá ze 2 písmen a má společného s ilumináty? Nejspíš si říkáte, že tohle video má přeci být důkazem, že gamer není iluminát, a já hledám něco, co má něco společného s ilumináty? Ale vraťme se k otázce. Co se skládá ze 2 písmen a má společného s ilumináty? Možná jste uhodli správně a možná ne, ale odpověď je přeci slovo je z hlášky ten a ten je iluminát. Moment. 2 plus 2 se rovná 4, 4 děleno 2 je 2, 2 krát 2 je 4 a 4 minus 2 je 2. Ocitli jsme se v kruhu. Kruh se rýmuje s narýsuj už konečně ten pravý úhel tak, aby se tam krásně vyjímal ten roh. O rozích jsme se už zmiňovali u Alana Harpera. Alan Harper je bratrem Charlieho Harpera a ten je strýcem Jakea Harpera, což znamená, že Alan Harper je otcem Jakea Harpera, také se v tom ztrácíte a ten je zas synem Alana Harpera a synovcem Charlieho Harpera. Opět ten kruh. Ale pojďme raději dál. Charlie to prý dobře umí v posteli. Pokud víte, co tím myslím. Ale podle mě už jsme odbočili příliš. Předtím jsme se bavili o Alanovi, Charliem a Jakeovi Harperových, což jsou 3 osoby. A trojúhelník má přeci 3 strany. Což znamená, že Harperovi jsou ilumináty. Ale to neznamená, že také gamer je iluminát. Takže gamer není iluminát. Definitivně schválil Fejmenovec.